Zdravím vás, já se jmenuji Jirka Huska. V dnešním videu bych rád probral téma, který považuji za naprosto zásadní, a to je otázka, podle čeho vlastně malovat, případně kreslit. Zda podle skutečnosti, podle fotky, anebo využít fantazii. První věc úplně na začátek, pokud člověk se učí malovat, pokud dělá první kroky s perspektivou, učí se dělat portrét, učí se budovat prostor, stínovat, anebo i když začíná s barvama, učí se rozdělovat mezi teplýma, studenýma, míchat, hledat zase tu barevnou rozmanitost světa, pak je vždycky dobrý začínat na pozorování skutečnosti, pozorování reality. Protože fotka v mnoha ohledech deformuje. U těch kreslených věcí, když třeba někdo dělá portrét podle fotky, tak velmi snadno se dopustí, pokud nemá zkušenosti, toho, že třeba ucho začne růst, že to vypadá, jako když roste z lícní kosti, protože tam nevybuduje ten správný prostor, správnou zkratku. Může třeba u krajiny dojít k tomu, že objekty, které jsou od sebe daleko, tak můžou působit, že jsou na sebe nalepený a ztrácí to tu hloubku. A existuje mnoho dalších chyb, kterých se právě lidi dopouštějí, když nemají zkušenosti s kreslením podle skutečnosti a hned se uchylou k fotkám. V případě malování podle fotky se zase často stává, že je nějakým způsobem barevně ochuzená, buď je špatně vyfocená nebo špatně vytisknutá. A tam, kde by byla velká barevná rozmanitost, tak to najednou může být posunutý do nějakého barvotisku. Tam, kde jsou tlumený, míchaný barvy, je to najednou zbytečně řvavý, posune se to do nějaký nepěkný, kejčovitý barevnosti a přináší to plno dalších problémů. Pokud má ovšem člověk už nějaké zkušenosti s kreslením podle reality, tak brzo narazí na limity, které to obnáší. To znamená, že třeba u kresby portrétu velmi často hrozí, že budeme mít sérii portrétu, kde je člověk, který je znuděný a pomalu usíná, protože ho nebaví sedět. Pokud malujeme krajinu, tak to bývá třeba ještě komplikovanější, protože mě například zajímají často jevy, které trvají jenom velmi krátkou dobu. To znamená, že někam zasvítí sluneční paprsek do mlhy, nebo že se mlha pohybuje nad potokem. A to jsou věci, které velmi často jdou sotva zachytit foťákem, jak se rychle měnějí, nebo vývoj bouškových mraků a podobně. A takže zkoušet to malovat by znamenalo buď dělat úplně šíleně rychlý skici, které jsou taková rychlá imprese, jenom takové nahození, anebo si to zase částečně snažit vymýšlet a rekonstruovat z paměti. Takže potom přijde na řadu fotka. Pokud chce člověk začít malovat podle fotky, tak by se jako první měl nejdřív především naučit sám fotit, protože za naprosto zásadní považuji, aby člověk, když fotky používá, tak používal svoje vlastní. Protože učit se malovat a malovat neznamená jenom naučit se měřit proporce, dělat stíny, míchat barvy, ale především najít si svoje vlastní vidění světa a najít si svoji vlastní tvorbu kompozice. To je naprosto zásadní. To je zrovna tak zásadní jako způsob rukopisu, jako výběr témat. Takže pokud někdo používá cizí fotky a tak vlastně vykrádá to cizí vidění, ale zároveň sám sebe okrádá o tu naprosto zásadní věc, ten svoji složku vývoje, ten svoji část vnímání reality, protože to nechá někom jiným. Co považuji za úplně nejhorší je, když si někdo z internetu, první stránky Google, stáhne fotku nějaký slavný osobnosti, nějakého zpěváka nebo herce, který zrovna je v trendu, a teď to podle toho obkreslí bez jakéhokoliv dalšího tvůrčího obohacení, pak to oheštaguje a samozřejmě mu na to narostou nějaké lajky, protože hodně lidí hledá tuhletu slavnou osobnost, a věřte mi, že to je úplně k ničemu. Pokud je člověk mladší a dělá to kvůli nějakým přijímačkám, tak z každé školy ho s tímhletím vyhoděj. Pokud je člověk starší a chce to vystavovat, tak žádná pořádná galerie nevystaví fotky kreslený podle obrázku z internetu nějakých takzvaných celebrit, to je to nechutné slovo celebrita, ale na tohle to mi to docela pasuje. Když chcete kreslit portréty, tak daleko větší hodnotu má, když nakreslíte svého dědečka, nebo svého nejlepšího kamaráda, nebo někoho, koho máte rádi, koho nikdo nezná.
Sice to možná nedostane tolik lajků na základě obdivovatelů nějaký tý celebrity, ale ten člověk si to určitě zaslouží daleko víc a hlavně nikdo jiný ho nenamaluje. Teďko někdo samozřejmě může namítat tím, že řada významných umělců používala cizí fotky a zcela záměrně, například Andy Warhol. Jenomže u něj to nebylo, že by vzal cizí fotku a bez duše to okopíroval. Tam naopak to bylo založené na tom, že vědomě používal cizí fotku a že to ironizuje, že ironizuje tu masovost, že ironizuje to hromadné obdivování celebrit. A na tom byl založena myšlenka jeho práce. Protože to, o čem mluvím, je, když někdo právě vezme fotku a nějakým způsobem to skopíruje vlastně bez duše. Naopak tam udělá nějaké ještě anatomické chyby často a to je jediný prvek, kterým se liší ta výsledná malba od předlohy. Teď se nabízí otázka, jestli jsem někdy sám maloval podle cizích fotek. Párkrát k tomu došlo, ale rozhodně ne takovým způsobem, že bych si řekl, je tohle je pěkná krajina, nebo je tohle to je pěkný portrét na fotce, to si namaluju, pak to tady vystavím jako svoje dílo a budu se k tomu hrdě hlásit. Občas ale dojde k tomu, že potřebuji namalovat nějaké věci, které je prakticky nemožné vyfotit. To bylo například při ilustracích pro knihu Jaroslava Mareše s Stezkami záhadných zvířat, kdy jsem potřeboval záběry z exotických míst. Většinu jsem si jich potom vystavil na základě krajin tady třeba z jižních Čech, kde jsem dosadil různé palmy a cizokrajní rostliny, ale občas tam byly různé prvky, ke kterým jsem fotografický materiál neměl. To třeba byl případ obrazu Mokele Bembe, který tady přikládám. Jako záběr té bažiny, toho močálu, jsem použil jihočeský rybník. Mokele Bembe, toho dinosaura, toho jsem si domyslel, toho jsem si nakreslil, nějak v počítači jsem si udělal základní barevnou skicu. A to letadlo jsem si tam dosadil. Takže jsem si našel záběr, kdy spadlo letadlo, ještě jsem si přečetl, jaký byly okolnosti, aby to nebyla smrtelná nehoda. Ten pilot to přežil bez újmy. Ale hlavně z toho jsem se koukal, jak vlastně vypadá letadlo, když je pomlácený. A nějaký prvky z toho jsem využil, ale rozhodně ne tak, že bych vzal cizí fotku a tu tam skopíroval. Naopak různě jsem ho ještě víc zašpinil, ještě víc poničil, nechal prorůst pralesným rostlinstvem. To byla skutečně spíš jenom inspirace tou předlohou, než nějaký kopírování. Další podobná situace byla, když jsem dělal ilustrace pro první díl knihy Evraker, který se odehrává v 10. století, tak tam jsem potřeboval vidět, jak vypadají různý historické detaily. Detaily zbroje, zbraní, detaily třeba starých vozů, které tehdy byly. Takže jsem si postahoval obrovské množství materiálu, ale skutečně jsem ho používal spíš tím způsobem, jsem se podíval, jak to vypadalo a nějakým způsobem začlenil do vlastních kompozic, ještě kolikrát z jiného úhlu a podobně, abych nikdy nevzal něco, co bych vykradl. Podobná situace ještě byla, když jsem dělal obrázky pro organizace zabývající se ochranou přírody, tak tam jsem potřeboval několik cizokrajinných druhů, který dokonce nemá třeba ani pražská zoo, takže abych si vůbec nějakého takového nafotil, tak bych musel jezdit po republice do několika zoologických zahrad a na to vůbec nebyl čas. Takže tam jsem musel použít obrázky z internetu, které měly volné použití a tak dále. Nicméně stejně jsem je nějakým způsobem pozměnil, ale to byla práce, kterou jsem dělal zadarmo, dobrovolnicky. Několikrát jsem se setkal s kritickými hlasy, kteří se pohoršovali nad tím, že někdo může malovat podle fotky, že může používat fotku. Často to byli i lidi, kteří by to sami nezvládli ani podle fantazie, ani podle skutečnosti, ani podle té fotky, ale to zase nehraje takovou roli, protože někdy může i absolutní like říct něco, co je třeba zajímavý, nad čím stojí za to se zamyslet. Druhá věc je, jestli se tím řídit, ale popřemýšlet o tom se vždycky dá. První věc, malování podle fotky považuji za zcela legitimní postup, přirozený, protože ve chvíli, kdy byla fotka vynalezena, tak s ní malíři začali pracovat. Druhá věc je, že ten můj přístup není jako u fotorealisty, pro který je ta fotka přesná meta, který se chce přiblížit, ale u mě je to volný výběr z fotky, já si můžu dovolit vyfotit tam něco navíc, co potom v kompozici dopustím,
A nebo naopak si do té kompozice přijde další prvky, s kterýma počítám, že tam budou, ale na té předlohové fotce je předtě nemám. Takže velmi často nemaluju podle jednoho záběru, ale udělám si fotomontáž, fotomontážní skicu, kdy si řeším všechny části. To znamená, že třeba když dělám nějakou figuru nebo nějakou složitější kompozici, tak si jednotlivý detaily ještě nafotím extra, abych je viděl jednak zřetelněji a jednak třeba v pozici rukou, abych se mohl přesně najít ten záběr, který mě zajímá. Další věc je, že je strašně těžko rozpoznatelný, co je vlastně malovaný podle fotky a co je malovaný podle skutečnosti, případně podle fantazie, když ten daný člověk má třeba dobrou představivost nebo dobrou fotografickou paměť. Dá se to odhadnout třeba u nějakých začátečnických věcí, kde třeba portréty je jasný, že jsou v nepřirozený poloze, kde by nevydrželi ty lidi takhle dlouho pozovat. Ale u nějaký vyzrálý kvalitní malby, u nějaký realistický krajinomalby je prakticky nelze říct, tohle dělal podle fotky, tohle z fantazie. Navíc, když třeba konkrétně u té krajiny, když používám fotku, tak někdy se jí držím z 80%, někdy z 50%, někdy ze 30% a pak si zase část vymyslím a je to tam prakticky nehmatatelný, ten podíl té fotky se v tom ztrácí. Další kategorie je malování podle fantazie. Problém je v tom, že realita je nesmírně rozmanitá, je tam plno různých struktur, kombinací barev a hlavně tvarů, prostorových řešení, práci se světlem, reakce na světlo, kterými jen tak nevymyslíme. To znamená, že malovat čistě z fantazie je prakticky úplně ta nejnáročnější malířská disciplína. Dobrý je opravdu představit si, jak ten obraz má vypadat, rozmyslet si ho a snažit se to podle toho zrekonstruovat. Protože pokud člověk začne malovat a pozoruje vlastně, kam se mu to pod tím štětcem vyvine, tak někdy to může být dobrý, někdy to může dopadnout zdárně, líp než si představoval, ale mnohdy to zkrátka nevyjde a furt má tendenci to tu přidat, tu ubrat, tu opravovat a nakonec je z toho něco utahaného, co se třeba potom setře hadrem. Takže samozřejmě, když máme fotku, kde je všechno vyřešený, tak je vlastně menší riziko toho, že to nevyjde, než když to musíme všechno vymýšlet. Ale takové řešení je vlastně kombinace fotky nějaké, nebo i skutečnosti, nějaké reálné předlohy s tím, co děláme z fantazie. Takhle jsem vlastně postupoval třeba u těch ilustrací tajemných zvířat, kdy jsem vždycky použil jako základ nějaký svůj reálný záběr krajiny a do toho jsem si třeba vymyslel právě to zvíře, udělal jsem nějakou fotomontáž a z tý jsem vycházel. Ale třeba u těch fantazijních maleb skřítků, jako tady nějaký teďka vložím, tak u nich to často dělám jenom z hlavy právě tou metodou, že se snažím představit, jak by to mělo vypadat, pak si představu jenom, co by to potřebovalo, kde to doplním, kde to uberu, kde tam nasadím pastu a podobně. U malování z hlavy nebo z paměti je velmi častá chyba vynechání nebo vypuštění, ignorování perspektivy. Tím nemyslím třeba absenci perspektivy u nějakých fantazijních budov, protože tím, že architekturu máme vždycky s perspektivou spojenou, tak tam si to člověk nějakým způsobem odvodí, vymyslí, najde si úběžník, když tam jsou rovné čáry, trošku ten podhled, nadhled se tam dá vyřešit, ale masivně se u kreslení z fantazie vypouští perspektiva u kresby figury. Někdy to tak bývá i u kresby figury podle živého modelu, že člověk tu perspektivu zanedbá. Ale z fantazie to bývá zpravidla. Kolikrát jsem třeba viděl věci, kde lidi udělají z paměti dobře anatomii, protože mají prostudovanou a perspektivu vynechávají. To znamená, že když je nějaká třeba pohled z boku, úhel ramen, úhel boku, úhel nohou, musí to být tak, aby se to zbíhalo zase jako u té architektury. A hlavně podhled a nadhled. Velmi často se můžete setkat s tím, že někdo nakreslí celkovou figuru a třeba pohled na obličej je braný ze stejné roviny jako pohled na nohy. Přičemž ty nohy by měly být trošku ze zhora v obličej, třeba z roviny očí, nebo zase trošku ze spoda, podle toho, jestli je to nějaký obr, nebo jestli je to figura v lidském měřítku. Na tohleto se velmi často zapomíná a ve chvíli, kdy si člověk tohleto pohlídá, tak to hodně pomůže, aby ten výsledek vypadal přesvědčivě. Takže pokud byste chtěli třeba napsat svůj názor, polemizovat, nesouhlasit,
Budu rád, když napíšete komentáře, někdy na tohleto téma můžu dát pokračování, protože je to téma docela rozsáhlý, rozmanitý. Pod videem, jako vždycky, najdete odkazy na můj Facebook a na můj Instagram, kde můžete vidět moje obrazy. Rovněž tam jsou odkazy na moje kurzy, které už jsou pro tenhle ten semestr zvětšeně zaplněný. Volné místa jsou ještě v úterý od 18.15 do 20.15, tam by se ještě pár lidí vešlo. Ale jinak je spíš lepší se už přihlásit na ten další semestr, který začíná v únoru 2020. Ale plus tam je odkaz na workshop Perspektivy, který nejbližší teďkom bude někdy na přelomu listopadu a prosince. Takže tam ještě je možný se přihlásit. No a pak sem zase přiložím odkaz na moji probíhající výstavu v Koperníkově ulici na Praze 2, Koperníkova 10, a na kolektivní probíhající výstavu v galerii Kooperativy, kde je řada vynikajících autorů 19. a 20. století plus asi 14 současných autorů, mezi nimi jsem zastoupen. Takže děkuji vám za shlédnutí, děkuji za rostoucí počet sledujících a přeju, ať se vám dobře maluje a v případě, že malujete podle fotky, tak ať se vám předtím i dobře fotí, abyste nemuseli někoho kopírovat, ale abyste si našli svůj způsob vidění světa.